Zdravím všechny nadšence hokeje, je dneska v neděle a finálový den mistrovství světa v ledním hokeji. My jsme rádi a faníme českému týmu pro to, aby vyhrál mistrovství světa. Samozřejmě jsme si připravili pro naše občany plátno, díky kterému můžou být u toho s námi ve skupince a udělat pořádnou atmosféru, pořádně zafanit, užít si to a doufejme, že vyhrajeme a užijeme si to naplno. Let's go,